Nyní se podívejme, jak vypadá ovládání přístroje Monsieur Cuisine Smart. Zde jsme na základní obrazovce a nabízí se nám programy, recepty a naše menu. Podívejme se tedy nejdřív do našeho osobního účtu. Zde tedy vidíme moje recepty, já jsem zatím teda žádné nevytvořil. Dále týdenní plánovač, to znamená, že si můžete zvolit recepty a ukládat si je na jednotlivý den a můžete si plánovat, co budete který den vařit. Dále nákupní seznam, to znamená, že když si budete listovat v receptech, to vám ukážu potom, později, tak si můžete jednotlivé recepty uložit, uloží se vám veškeré suroviny a vy si uděláte vlastně nákupní seznam a nakoupíte všechno, co potřebujete, takže byste na nic neměli zapomenout. Dále, pokud si budete listovat v receptech, můžete si ukládat recepty mezi oblíbené. A co je určitě super, že když si budete mezi recepty listovat například v mobilní aplikaci Monsieur Cuisine App, tak se vám to propíše i do přístroje a zase naopak. A průběh vaření, popravdě ani nevím, asi je to nějaká informace o tom, když zrovna vaříte. Ještě co tady máme, poslední nastavení. OK, tady prostě nastavení přístroje. A návody. To jsou návody, které jsou například dostupné i na YouTube Lidlu. Takže, ale myslím si, že ovládání přístroje je poměrně intuitivní, takže nebudete ani potřebovat. Když jsme byli na hlavní stránce, měli jsme na výběr mezi recepty a programy. Co jsou to? Recepty nemusím představovat, ale programy jsou už přednastavené funkce, takže vy nemusíte nic nastavovat. Ale podívejme se nejdřív tedy na recepty. Vy si můžete listovat nejen v přístroji, ale i v mobilní aplikaci mezi recepty. Můžete si je vyhledávat, takže například zde zadáme špagety. Píšu to teda trošku neúplně hezky česky, ale uvidíme, co nám přístroj vyhledá. Trvá mu to poměrně delší dobu a neumím asi úplně psát, ačkoliv stejný název nebo stejné slovo jsem zadával v mobilní aplikaci a šlo to. Takže zkusíme například Každopádně zde už nám funguje i funkce našeptávání, takže to je určitě super. Takže když bychom dali třeba rybí, takže rybí polévka bouillabaisse a najde se nám samotný recept. Zde vidíme suroviny, které k tomu budeme potřebovat. Zde máme tedy seznam. Pakliže třeba plánujeme, tak si můžeme uložit seznam surovin do nákupního seznamu. Zde tedy nemáme funkci úpravy počtu porcí, ale u některých nebo u většiny receptů tato možnost je, takže se vám potom přepočte i množství surovin, které budete potřebovat. Tento recept je například pro 6 porcí. Takže když zkusíme si přidat do nákupního seznamu, tak bohužel tedy se musím přihlásit do svého osobního účtu.
Nyní jsem se přihlásil do do svého osobního účtu a zkusíme tedy přidat do nákupního seznamu a recept byl uložen do nákupního seznamu. Zde ještě můžeme vidět, jak dlouho nám bude trvat příprava a celkové vaření receptu. Co nám říká toto? To nám asi nejde. To je asi... To nic nenabízí. Každopádně zde srdíčkem můžeme přidat recept do našich oblíbených, takže se nám to poté zobrazí v přístroji nebo v aplikaci Moncie Cuisine App, která je dostupná tedy pro iOS a Android. A zde můžeme sdílet. A sice na Facebooku a na Twitteru. Zkusíme si to, jak to vlastně bude fungovat přihlášení. A zde vidíme, že je tedy displej nejen pro ovládání samotného přístroje, ale je zde asi zabudovaný jakýsi mini webový prohlížeč, pomocí kterého se můžete přihlásit do účtu Twitteru a Facebooku. Tak, to tady teda máme, já jsem teda zapomněl úplně na návod. Toto je popis toho, jak budeme vařit, každopádně ta schopnost toho přístroje jde mnohem dál a ten přístroj vám sám bude říkat v každém kroku, co máte dělat a sám přístroj vám bude zpracovávat daný recept. A poslední záložkou jsou energetické hodnoty, takže pokud sledujete, co jíte, tak toto se určitě hodí a tuším, že toto bude porce na teda nutriční hodnota na jednu porci. Jo, je to zde i napsané. Takže to se určitě hodí. A zde zahájit vaření znamená, že můžete začít vařit a připravovat vybraný recept. Každopádně to já budu ukazovat až v dalším videu. Nyní se tedy podívejme ještě na programy. Robot má zabudované automatické programy, to znamená, že některé funkce, jako například opékání, když se podíváme, tak už jsou přednastaveny. Někdy to trošku... Nebo jsem se ještě nenaučil pořádně ovládat ten... zacházet s tím displejem, který je teda jinak na poměry kuchyňského robotu responzivní, má dobré barvy, takže s tím je určitě za mě spokojenost a za cenu 13 000 je to opravdu poměr cena a výkon opravdu skvělý. Co spočívá v tom automatickém seznamu programu, kdy my si můžeme třeba v opékání nastavovat teplotu a dobu opékání podle toho, když bychom chtěli si udělat vlastní recept a neřídit se těmi recepty, které jsou tam už zabudované, takže můžeme každopádně, pokud si chcete něco jenom opéct, tak využít ten přístroj i pro opékání a nemusíte dělat celé recepty. A můžete si to zde nastavit, takže teplotu nebo dobu. Když se třeba podíváme tady na vaření vajec, jak vypadá program na vaření vajec, tak my si můžeme zvolit velikost vajíčka, velké nebo střední nebo velké a také do jaké konzistence chceme vajíčko připravit. Takže pokud chceme měkké nebo poloměkké, tak se nám potom odpovídajícně upravuje i doba vaření. Jak to potom vypadá, že návod je tedy vložte až 6 vychlazených vajec do nástavce na vaření a ten umístěte do mixovací nádoby. Po uvaření vajec schlaďte studenou vodou. Do mixovací nádoby nalijte 500 ml studené vody. Takže když jsem s tím chtěl začít, tak přístroj sám detekoval, že nelze začít, protože je nádoba otevřena. Když se podíváme třeba na program sous vide, tak zde opět nemůžeme hýbat stupněm rychlosti otáčení toho univerzálního nože, ani nemůžeme
změnit, že chceme zpětný nebo vchod dopředu toho nože, ale můžeme si pouze zde upravovat teplotu sous vide, takže podle návodů nebo podle receptu potřebujeme 55 stupňů, nastavíme a můžeme stejně tak upravit i čas po dobu, po kterou chceme pokrm pomocí sous vide metody připravovat. Tak. Jinak těch automatických programů je zde celkem 16, například váha, hnětení, manuální vaření, opékání, vaření v páře, vaření vajec, sous vide, pomalé vaření, fermentování, sekání nebo funkce turbo, mixování, příprava smoothie, vaření rýže, vaření vody, předmítí, což znamená, že pokud máme tuto mixovací nádobu špinavou, tak si přístroj sám dokáže tuto nádobu umýt nebo odstranit velkou část nečistot. A nyní nově teda musím říct, přibyla i funkce food procesoru. Tak to je asi všechno k ovládání a v dalším videu si ukážeme, jak se s tímto přístrojem vaří.